Tak jo, tak to dobře dopadne, to jsem pak zvědavá. Když jsme tady naposled, tak to bylo tak... Dneska máme 18. června, což znamená, že za chvíli, za 3 dny, bude slunovrat. A jsme se rozhodli, že si vylezeme cestu slunovrat. Tahle cesta, tak to jsem si vybrala, protože je to krásná, dlouhá spádová linka, vede nám nádhernou, významnou věž a baví mě jako spády, širočiny. Tak jsem si říkala, že by to mohlo být pěkný. Udělalo ji několik autorů, prvním z nich je Herbert Richter. To je saský lezec, který jsem jezdil do Adršpachu 3 roky. A má tu několik krásných prvovýstupů, krásných linií. A potom on řekl, že to tady přenechá těm českým nadějným lezcům, že v Sasku má dost jako věží, na který může dělat prvovýstupy. Bylo to od něj moc milé. Dalšími z autorů jsou třeba Bohumil Sýkora, ten je autorem knihy Pískaři. A třetím je Jákob, o kterém toho moc nevíme. Já už jsem na to dneska koukala hodinu. Kolem téhle cesty, tak to jsem šla už jako několikrát a vždycky jsem koukala takhle nahoru, ten kruh v nějakých, nevím, kolika metrech, docela vysoko. Tak jsem z toho měla, vždycky jsem se jí jako bála docela. To širočiny pořádně, to namalovat se ještě. No jasně. Asi dobrý. Hubor nás zadotoval teplický sekáč. Tak do širočin je dobrý mít dlouhý kalhoty, dlouhý tričko. Například jako my máme tady za 60 korun ze sekáče, tady to 30 korun, dlouhý tričko, paráda. Princezna vole. Já už nebudu hubnout. Jsou nápady vždycky to hubnout. Přesně. Máš taky ocku se jak dobrý to je. A droskej. No. Tak, teďka ještě ty smyčky. A hodí se teda ještě mít jako třeba nějaký rukavice nebo něco přes kotníky, aby nebyl úplně rozedřený. A je to takový, no, člověk se tím jako šoupe nahoru a dost se tam v tom odře, když nemá nějaký dlouhý oblečení. Když člověk přijde pod tu linku, tak se takhle podívá nahoru a jasně vidí tu spáru. Tyjo, teďka na to koukám, jestli tam bude žába, nebo jestli to bude napět. Nějakou dole, nebo jestli to bude celý širočina, jestli to půjdem na klíč. Vlastně vůbec nevím, tu šířku, jsem na to zvědavá. Těším se na to. Tak jo, tak jdem. Pojď na to. Vyhoupnutí nahoru, to. Nejprve tam je takový výšvih na balkónek. Tam člověk zaleze do komína, leze do komína, který se postupně zužuje, nějakou jako širočinku, až jako žába tam jde docela. Tam jsou nějaký první erárky, je jich tam docela dost. Tyjo, to vypadá moc pěkně. Vypadá nově, tyjo. Takový to hezký barevný lano. Je to docela pěkný, je tam jdou jako svoje smyčky. Hezky. Ty vodo, mágo. Mágo v téhle cestě, jo. No je, no. To je hustý. Tyjo. Pak člověk svakne první kruh. Pak se pokračuje dál, furt je to taková širočina, možná hluboká žába, pěst, něco.
Občas jsou okolo nějaký vstupy nebo tak. Já si myslím, že z širočiny je to jako furt asi součást lezení, ale je to takový hezký, že z toho jako bolí celé tělo člověka. Že při tom lezení, když jako člověk leze v těch stěnách, tak většinou jako mě bolí třeba ruce nebo nohy, když jako dlouho na nich stojím v nějaký plotně. Když to z širočin, tak to mě bolí jako kompletně celé tělo, jako od hlavy až k patě, když to vemu, což mě na tom baví, což je super. Pak člověk doleze tímhletím, tou širočinkou na její konec a tam čeká travers doleva. Já tady už traverzu vlastně. Hodně jsem se právě bála toho traverzu k druhému kruhu. V závěru jsem byla docela příjemně překvapená, že tam šla dobrá smyčka před ním. To jednak a pak i ten travers nebyl tak hrozný, že když jsem na to třeba koukala naproti ze Starostový, tak to vypadalo, že je to úplně hladký, ale nakonec tam byla římsa docela i s chytama, takže ten travers byl nakonec schůdnej. A tam je druhý kruh, tam se štanduje, tam je takový odles rajbasem nahoru, na věž. Dole je to takový trochu osolený, ale je to dobrý, je tam takový komínek, pak spára, tam už je to docela dobrý. Cestu jsem dneska lezla s kamarádkou, s Majdou Štanglerovou, taky s blondýnou. A jo, bylo by hezký to ukázat jako klukům, že holky taky lezou a taky na to mají a ať se nebojejí, takže všechny holky mají tu možnost taky do něčeho nalízt a tak jako jsou dobrý. Přešlapat si tam hezký, parádička. Jsi mě tady hezky udělala štand přímo nad tím. Skvělý. To nejkrásnější cesta, to jsem kde lezla v Ádru. Asi fakt. Úžasná, jo, jako já jsem z ní fakt strašně moc nadšená. Úžasný, fakt, celý. Pecka, jo, na prvním taky. Jo, taky. A i v tom vedru to dělá taky strašně moc to počasí. No pecka! Jsi úžasná. Je! Jo! Hezký. Krásný. Nádhera. To je krása. No ale to neznamená, že když to vyleze dvě blondýny, tak teďka tu cestu jako má šanci vylízt každý, jo. Furt to berte trošku s tím, že je to krásná, dlouhá, ne zas tak lehká cesta. No, Ádr mám moc ráda. Proč? No asi, když jsem sem přijela poprvé, tak už poprvé, když jsem tady byla, tak jsem na to koukala a prostě to bylo krásný. Úplně jsem se do toho zamilovala. Potom, když jako člověk začne líst v Ádru, tak nějak jako jsem se začala učit i ty spáry a to mě nějak docela chytlo a začaly mě bavit právě pak i ty širočiny třeba, tak jsem to začala líst víc a protože tady v Ádru jich je asi jako nejvíc, tak proto asi jsem si to tady oblíbila a zároveň se mi tady hrozně líbí na tom, že je to všechno jako kumulovaný, dejme tomu na jednom místě a pak prostě se člověk sebere a jde na pivo někam jako do Ádru, do Kalíny třeba nebo
na Zámsku nebo někam. Všichni jsou jako tady v té jedné vesničce, když to třeba v porovnání s tím Saskem, tak Sasko je nádherný, to mám taky moc ráda, je tam krásný, je to tam pevný, ale není tam žádný takovýhle jako ten středobod, kde by prostě se všichni sedli večer u toho piva, povídali si, jako co lezli a tak no. Takže asi proto to tady mám taky ráda.